Přítel. Romeo a Julie. Dva staré rody. Stejně mají dva Montékové a Capulety. Ona je Julie Capuletová, on je Romeo Monté. Ty dva rody se nesnáší a nezvláští se strašně. A když se někdo v renesanci nesnáší strašně, to strašnější, když se strašně nesnáší dneska. Takže ty rody se nesnáší strašně. A teď si představte, že tyhle dva trpíci se do sebe zamilovali. A milují se strašně a my se podíváme, jak strašně se milují. A víte? Děláte to? Prosím, klid. Julie drahá přítelkyně Sofídě, řekni mu milujte. Hezký. Ano, Sofídě. To je nejlepší. Prostě Martinovi. Já myslím, že si to představoval když se podíváme, jak si to představoval Julie, Hoblu. A ty to zavolali, jak se to podíváme. Tak, píše prosím, Julie vyznává lásku Romeo. Julie, pojď. Romeo, pak se Romeo. To byla otázka. Dobrá. Okay, je to předposím.